to bylo s těma penězma? No dáme do obálky, ty mi dáš adresu, já to pošlu. A co převezmeš? Párkrát se nám při natáčení filmu v síti stalo, že predátoři nabízeli peníze za naše nahé fotky. Možná, že vám to zní lákavě, ale je to absolutně mimo. Prosím vás, většina těchto chloudilů to nemyslí vážně. Snaží se vás jen oblbnout a pak vás třeba vydírat. Tak jako když ten kluk ukazoval Sabince 1000 na webkameru. Pochopitelně by jí nikdy nic nedal, jenom jí to sliboval, aby z ní dostal fotky. Jo, ten byl fakt nechutný. Hlavně si uvědomte, že když si vezmete peníze za svoji náhatou fotku, tak je to trestný čin. No nehledě na to, že tím vytváříte dětskou pornografii a následně ji šíříte. A na to jsou paragrafy, to bacha. Peníze opravdu nejsou všechno.